máme tady jedno velice hezké, dlouhé, poměrně pěkně napsané usnesení. A pak máme jedno protikající, říkáte, nekoukej. Vyčkejme tedy závěru. Pokud bude tady jiný návrh, může přijít ještě další usnesení. Některý z zastupitelů může přijít další návrh usnesení. Takže já vám samozřejmě to, co se ptáte, vám naprosto rozumím. Můžu vám to vysvětlit. Možná, že bych se zeptal vás, zastupitel, jestli byste viděl Vladimír se na mě dívá. Ne, já jsem to pak měl rady města, proč no, tak, to bylo? No tak, paní Vládek, když rady. Takže to je vlastně, když šlo závěr z rady města, tyto dvě rekonstrukty. Začal otázkou na Ušecky, kolik je rozpočet té akce, nebo byl ten rozpočet? Byl. Ten rozpočet byl kolem 16 milionů. Zeptám se zastupitelů, vám to přijde jako dobrá cena? A to je odpověď, které dám to je odpověď, já diskutuju. Ale já to zeptala, no. Já diskutuju, vám to přijde jako za kilometr vozovky široký 3 metry. Lehký vozovky, protože tam byly nějakých, já nejsem stavitel, ale to je tam nějaké 25-24 čtvrtku asfaltu. Asi bude jich kilometr. Jaké si dopravní hřiště a trochu zeleně? 17 milionů, vám to přijde jako dobrá cena. Proto, já dopovím, jo, já dopovím. Proto ten postup rady, aby prostě jsme docílili jiných parametrů tohoto projektu. Myslím si, že projekt tak, jak je navržen, s téma jedním obrovským kruhem a třema kruhama, to vypadá to jako krásně na obrázku, ale mě to připadá úplně zbytečně.